Frankenstein Monster Return si hrám na NES. A já jdu na ní. Ještě bych si to tady na... pustit na mým obrazovce. Nějaký intro, nebo to mám formáčko, to asi vypadá to, že to obáčko. Protože jsou tam titulky, něco tam jakoby chybí v prostředku. No dobře, tak stát. To bude dlouhá hra, když se tady dá překlovat. Nebo aspoň. Trošku. Hodně dlouhá, když se tady i podepisuje. Spící vesničani si myslí, že jsou, že žijou v míru. Ale si myslí moc. Ale hodně rychle zjistějí, že zjistí hroznou pravdu. Frankenstein. Vstal z hrobu. Ale to je špatně. Frankenstein nepovstal z žádného hrobu. To je monstrum, co stvořil Frankenstein, povstalo maximálně tak z hrobu. A to asi odmáčku, ale je to strašně pomalý. Byla bych teď nějak aspoň urychlit. Znovu zrozený Frankenstein asi jde do vesnice. Pomoc? Někdo chce pomoc? Frankenstein. Vemu tuhle ženskou si sám já. Dobrý překlad taky. Prostě tuhle tu ženskou ukradnu asi. A já jsem kdo? Já jsem ten. Tam není žádný já. Tam příběhu je přece Frankenstein a to monstru. Frankenstein US. Nevím, jak tohle vůbec může, jakože lidi si to spletou, to bych pochopil, ale jak může někdo, kdo vyrábí hru podle toho, udělat blbě v tom příběhu. Nevím, kdo jsem, ale někdo jsem. Takže já můžu dát pěstičky, skákat, ale skoku kopat. Čak. Kouza to nic, ale nic jim to nedělá, nic jim vypadá. Tam jenom čtyři nějaké tečky, to budou buď životy, anebo životnosti. Se dole nekouká, tak to zase pěstičku. To je nějaký šílený barvy, že já ani nevidím, co to je za nepřítel. Nějaká liška nebo co. Co je, jestli skočila, nebo to skočí do pěsti, nebo do hlavy. Tak teď víš, že jsem měl skočit. Mít plácnu. Aha, tak jeden život, dobrý. A tady máte no, Adam, a pak to budu muset zase se znovu podepisovat a všechno, co mi zkoušet. No, 500 bodů jsem nahrál, to jde. Startovat, teď je to odmáčknout. Musím koukat na logo. Furt to nejde. Ježišmarja, opravdu, že jo.
pamatuje to, co jsem tam zadal před chvíli. No dobře, přeskočíme a jsme ve stage 1. Jsem si říkal, co to je ten divný znak, ale to je jednička. No, takže teď už jsem chytřejší a co bych je takhle přeskočil, tak tam bude. A tak já teď skončím u tady těch modrých vevenek. Počkat, to ne, takhle to nejde. Co to je? Já jsem myslel, že když si to pauznu, že to poznám, ale... Já nevím, nějaká ostnatá želva. A co s tebou? Ježíš, ona jde znova. Takže víc to na tohle pamprdu skákající. Něco mi dál. Nějaký uchop, žárovku. No a mě to tak zblblo, že tamhle mi ulítlo srdce, no. No hlavně, že mám žárovku. Ještě. No, a to už jenom. A je dobrý, že ve vzduchu se můžu otočit a skoknout. To bych nečekal takový ve starý hry, že bych to ve vzduchu mohl ovládat. Nemůžu. To je dobrý, protože mi to moc nepomůže. No, takže to bude taktická hra, že musím opravdu to načasovat, sejmout ho. Správný čas. Takže ten mi skočí do hlavy. Nepomůže mi žádný časovat. Nebo někdo skáče, veď? Víš? Životnosti, to jsou... Tak tohle je nějaká výhoda, ale je to hrozně pomalý. No, možná jo, možná to dobrý. Skoč, ne, já čekám, až skočí, ježíš, on neskáče. Když jsem tu chmol a mám po žárovce. Střílení, dobrý, který už nemám žárovku, všechno mi sebral. To bylo zrovna střílení, jestli jsem měl neomezeně, tak bylo zrovna dobrý. Neskákej. Tak když to nečekám, tak on skáče. Žárovka. No, jsem mě zase někdo vyleze, že jo? Neskákej. Ale teď jsem to čekal. Teď jsem mu bylo žárovku, tak mi tam pomůže. Skoč si. Co? Boss, ježiš. Mě to vyděsilo. Já myslel, že bude konec levelu. On se na zemi neotáčí ten blbou. Do vzduchu jo, ale na zemi ne. Ježiš, takový primitivní, já tady umírám. Ale mi to zvýšilo, že konec. Konec? Ještě není konec levelu. To bude nějaký boss. Furt chci víc do těch dveří. Co to? Náhled. Budeš kákat. Budeš. Sám? Ne. Já se bojím bossy, pane bože. To mě sleduje. Proč je tam ten flag? Přežije. No, to může mě, že jo. Zabiju tě, tady taky, ty neskáčeš tady z té strany, jak to, že zase odžije. Tohleto nevotáčení na zemi je strašné. Já jsem žárovkou. No, a když mám už je centimetr za mnou, tak já už ho prostě nezabiju. Já se otočím a on mě trfí. Minule tam breakovala půl hodiny a teďka mi vletí na hlavu hned. Jsem chtěl vyskočit a sejmout. Poslední tečku. Bude skákat. Tečky. Teď zalezu do těch dveří. Jo. Nečekal, že to půjde. Ale... Co pak? Bude nějaký... Nějaký stařešina. Vesnický. Mladej... Něco hlad, co bude hlad. Poslouchej. Kolo
rozumím z poloviny, mluv normálně. Ale mluv trochu rychlejš. Co to je, no? To je správná moje řeč, jo. Co to meleš? Frankenstein zničil naši vesnici a unesl mojí dceru, jo. Krásnou. Tady. Prostě jim zachrání. Najdi ho, jo. Tak jí, ne? A přines jí zpátky. A kdybych ho nenašel a jenom jí přines zpátky, to by se mu nelíbilo. Co ještě chce? Tady vem si tohle. Dej to sem. Flaška. Flašku mi. Co? Cože já? Já si to mám brát. Ty jsi naše jediná naděje. Hodně štěstí. Pomalý proboha. Ono to jde možná jak urychlit, asi bylo nějaký toho. Získal si víc života. Aha. To je dobrý. Jako maximum víc života. Budeš tím mluvit znova. Teď už to. Počkej, já bych s tím mluvit. A když smáčku tohle. Tak se to urychlí. No, dobře. A tamhle dole ještě nějaký lil, já bych to chtěl. A je. Takhle, tak budu mít. Zase, já už tak. To právě vůbec nějaký nejde. A neminul jsem teda nějaký dveře, tam ty byly všechny zavřený, ale třeba. Kdo to mám já, to tam neleželo. Jakože mám tam větší život, jo. Tam s tou mrkou, to se zavíjí do kusa. Neskákej na mě, pane. Pryč, dobře, to stačilo. Zatím nic nedělá, je od nás. Ne, já jsem nic nedělal. To prč, co mám krátkou žárovku. Tak, ty prašky máme zdrhnu. Ježišmar, já jsem vyrazil kosu a ona měl tu žárovku. To bude ne zase tohleto, by to vzalo za chodu pryč. Nemůžu já dolů. Jako, budu dělat znova. Pryč. No. Jsem zalíst nejde, to je zavřený. Skopat taky nejde. Aspoň, že to není na čas, můžu si tady být. Počkám na útok a nechám se počnout. Dobře, to jsem sice nechtěl. Když jdeš zleva, tak neskáčeš. To je jako zákon, nebo to je náhoda? Moc nevěřím, proč jsem šel tak dlouho. Pryč. Já se vztočí a to za mnou. Tak co je ty oso? Dobře, já jdu pryč, já vlastně nechám mě dojednu. Ale konečně těch střelek můžu vyskočit, jo. Já jdu takhle spamovat. Tady je taky vchod, teďka jdu sem. A tam vchodu. Jež. Ano, to je kabere. A teď nevím, jestli jsem toho bose zabil nebo nezabil, nebo co s tím nebo jestli stávám nic mě. A půjdu tu lidi a uvidí se. Ne, fuj. Je nějaký potvory z kanálu vytažený. Ježiš, jsem dělá. To už se blbě chodí, ale nejsou tady potvory. Platí. Tak tady zůstanu. To bych jen tak málo poposkočil. Ne, je to tady bezpečný dům. Pohodě. Čau. Plavalo, jdu pryč. Jdu pryč, pryč. Vodní drak, tak to ta smrtka vypadá. Ha, ha, ha. Já nevím, kde jsi. Nikde. Odkud seš? Dobře. Ale pokud chceš moji truhu,
musíš mě podat. Já nechci žádnou truhlu. Já jsem to, já ti to vysvětlím. A ne, mě radši rovnou popravím. Ta smrtka mi připadala lepší, můžu se vrátit ještě. A tam. Já nechci truhu. Já jdu radši za smrtku. Tady se kuchne. Počkat. To už jsem les tady. Já jsem vlezu. Třeba zmizej ty mu. Tady jsem les. Můžu zmizej. Dobrý. Tohle. Která je smrtka. Nevím co. Vyrazí žárku. Tak to... Já tam nikam nedošáhnu, když jsem moc blízko, tak jsem moc blízko. Teď mi to tak hezky šlo, minule mě ani jednu netrefila. Jak to, že nemám? Já jsem to nesebral. No tak teď už tam vůbec nedošáhnu. Na kopačku. Tak, udělí koto, to už je čistě. Nějakého ptáka nebo co to je, tepraktil nějaký. Teď jsem ho kopnul krásnou do čumáku. Pojď. Tak. Stačí hodit to. Stačí ho. Jo, chci dobrý děl. Ježíš, asi něco se děje. Co to? Co to je? Démonský. Kůň, jo. Co to je? Čekali jsme na nějakého pořádného nepřítele celý roky a jediný, co tady vidím, je nějaký smrtelník. Já jsem velký démonský kůň. Určitě se to takhle překládá. Radši by si měl zdrhnout, dokud ještě můžeš. A teď mě zabije. Aby mě nechal zdrhnout, to ne. Já neumím běhat ani. Můžu zdechnout. Nemůžu, tak co kecát. Pryč. Tak potřebuji běhat. To je jak ta moucha. Ještě horší. Ne, přestane být aktivní a být klidněji. Kopnu. Práce. Mu to nelítá. Mohl by mít někdy ukázanou životnost taky. Naopak, čistě by to nevyšlo. Už musel je zdrhnout. Tady ho třeba dobrý tohle. Co bych potřeboval, jako bych tam dvakrát dopředu, abych běžel. Ale to co to jde. A je tu hej. Velký démoní kůň, no. Machroval. Konec to bylo. Sakra. Poražen smrtelníkem. A teď mi řekni, kde, kam Frankenstein vzal Emily. A mluv. A drží tu ženskou. Pokud musíš použít všechnu svoji sílu, aby si porazil nejslabšího nepřítele, tak mě nikdy nechytíš. Teď to byla pohodička tohle, ten level celý předtím byl mnohem těžší než ten velký démonský kůň. Frankenstein. Vypadáš, že máš nějakýho ducha. Odvážný hlas. I když jsi jenom člověk. Aha. Taky člověk. Jsem zkříšený. Počkej, kde jsi? Kam jsi šel? Peč. Může bych měl místo žárovky peč. Skoro 23 000.
postavím do lesa. Stage do hele kód. Ne, když to si budu muset napsat. S tím jsem nepočítal. Stage medvědí tušku. Ještě bych potřeboval nějaký medvědí papír. A napíšu si ten kód, který tam budu pak týden zadávat. Jestli se mi to tam... To je generovaný kód, to vidím. Že to není něco logického. Takže mi to tam dá z poslední životem. Ale to můžu. A budu to dělat v opisu. THCN THPV THPV JLDZD JLDZD JZD. Tak. Je zeďácký kód mám a jdu do druhýho. Já. Tady to jsem ještě. Jo, jak nezačal. Tak teď už je to dobrý. Připomíná hru Rastan. Ne? Jsem to zatím. Počkat, to musím jít na tom za to. Doradši nahoru, tady to bude bezpečnější určitě. Jako jo, jděte to sem. No. Doradši dál. Asi konečno. Už jdu. Objevilo se mi tady u ksichtu, to jsem moc nevím. Jsem nechtěl trošku připravit, ježiši, tam už někdo zase je, co to je? Nějaký chodící strom? Víč, já jsem střílel. No, mi to sebralo. Prčic, to střílení, to se vám, on nemůže nahoru, ne? Má kořeny a nemá nohy. No, se mohl zastřelit tady z dálky, já jsem si to nechal sebrat, to je pravdě. Ježiši, Maria, rychlo jezdící. Kořeňák. Počkej. Tady propadnu. Co to? Co to bylo? To bylo nějaký lamák, já myslím, že to nějaký... Ježíš, mu to žere hlavu! To zmizlo okamžitě, jsem to nesebral. Jsem mi střelil, no, mám poslední život. Tady se něco bude. Se neposouvá obraz. Se mi nechce líbit. Já věděl, že mám vykázat. Ten bude skákat. Bude jenom běhat. Bude jenom jeden, ale jak jsem byl na stejném místě, kde mi se objevuje, tak se objevuje furt. Když posunu obraz, tak už to nebude. Takže tady nesmím chodit spodem. Tohle chci. Střílení. Žiješ ještě? Blade Master. Match Master. Mr. Match je nějaký asi. Kdo to sem jde, člověk? Co se ti stalo? Já, velký Mr. Matche, jsem byl smrtelně zraněn v boji s démonským koněm. No to si říkáš Mr. Matche, ale myslím, že jsem se rezal na poprvý. A na podruhý. Taky pronásleduješ Frankensteina. Pokud je to tvoje mise, dám ti tuhle tajnou flašku, která by ti měla pomoct. Všichni dáme flašky. Dej sem flašku. Modrá flaška. Získal si flašku. Ale co dělá? To mi neřekli. Je to dobrý. Modrá flašku. Asi mi to doplnilo životu. Ale počká. Byl pokračován. Potkal si zlý monstra ze stromu. Jo, potkal. Ale to je nějaký bonus. Já jsem zpátky někam. Ale ono nejde víc do sebou. Já chci za něj. Už nechci. Já spadnu, no.
Aha, jsem to měl přepadnout, to je dobrý. Zbrojený, co mi to zase spadlo na hlavu? Nevím, co to je. Musím zase spodem pro změnu. Proč mi to padá zrovna? Úrovní mojí hlavy. Vlastně, že se to padá úrovní klíč. Ajejeje, něco se děje. To je stříl, dej. Nechte mě. Musím se nechat nezrychlit s těma střelama náhodou. Já jsem propadl dírou, to jsem úplně nechtěl. Vůbec jsem to nechtěl. Ono to zrychluje. Je úplně jednoduchý, já se tady zbytečně pobije. Zrychlejš a tě můžu zabít. Jdu mu bouchnout, ne? Dobrý. Třeba je nesmrtelnej. Ne? On to bude tamhle toho nádora na lůna kmeni. Přestává se mi to zdát, ale jako vraždí ho to. Tak se mi to vraždí. Ještě jednou zkusím, dvakrát, třikrát. Tam bude podle mě jenom, aby mě to takhle zabilo, tak. Zabijte kde, takže já bych zabije ten dom. Jsem s tím nějak nenačasoval. Třívě tady. Náhodně nebo jako není, má to nějaký systém. Vypadá, že nemá systém. Vůbec zabít? Jsem vyzkoušel, jestli to nezabít. Ne, to je škoda. Celou dobu zabíjel někoho jiného asi. Když, jako když bliká, tak přece musí zabít. Chci, aby někdo byl. To nepřežiju, mám poslední čárku. Musím si se tam ještě tady do toho aspoň. No. Když on vůbec nestřílí systematicky, on se střílí tam chce, tak to těžko potom nějak načasovat. No teďka budu týden opisovat ten kód. Zidělský. To můžu teda pokračovat nekonečně krát, jo. Když to tady budu... zase zleva musím zpátky. Tohle není moc promyšlený s těma. Si to nepamatuje ty kódy, teda předpokládám. Pamatuje si to na zadaný předem. Ještě jednou jsem to chtěl, aby to vyšlo. No neumřel, on odešel, ale pak teda zabít nejde, jim to aspoň řeknu. Tady to vždycky spadne a zmizí, nemůžu to vzít. Nic nespadne.
zebra jsem ještě nikdy nezabil, tak už jsem tam. Vypadá úplně mrtvě. To je zebra. Tohle už není žárovka, tohle už je palca. Tohle by vypadá právě žárovka. A když to leželo, tak ne. Ježiště, já jsem to... No, taky to vypadá, no, ale se mi to žere hlavu. Tady bát, když tenhle mi doplní. Přeskočit úplně to nejde, musím to prostě přečíst. A opravdu musím přeskočit. To vyšel tady jako. Ono nejde i ten důvod, vidíš. To je zajímavé, že jako ta hra nevypadá úplně propracovaně, třeba ty texty. Ale na druhou stranu to vypadá, jako že si je to nepamatuje. Ale na druhou stranu třeba ten text, co jde strašně pomalu. Ale já ho můžu urychlit a pak ho můžu ještě zpomalit. Tak to je úplně převymakané. Když tam doletím, tak to mě zabije. To by bylo rychlý teda. Nebo se mám snažit zkusit zabít toho dole? Dát do něj 300 rán a pak teprve, že by bylo jistý, že nejde zabít. Protože takhle je to úplně šílený. Kdyby nebyl ten dole, tak bych dvakrát vyskočil nahoru a seknul toho parchanta. Ale když on tam blbne, tak já to nemůžu. Teď většinou hry už budu psát jenom kód, ten jeden. Hudson, tuto. Napíšu do jako teď. Hudson, tuto. Tuto. Hudson, kdybych měl třeba tohleto kouzlo toho bossa, jestli mě je to špatný, takže mě nesmí nic sejmout, aby mi to nevzalo tohle kouzlo. To je moje taktika. Jak to? Je to, že nebyl zabitej. Moje nová taktika zklamala, ale ještě snad to může někde nabrat. Thank you.
úplně nechci ten palcát. Mně stačí tenhle ten meč, ten palcát je sice asi účinnější, ale když mi přijde dož. A budu normálně zase hore. Bylo bezpečně to nechci. Skupuje stromů, tady vylezu nahoru do stromu. Mám 4 tečky, takže když to tady dostanu tu flašku, tohle to můžu rychle urychlit, a když v tom urychlení to ještě... Tak teď to nejde zase. Tak já nevím. Předtím to šlo pomalu. A tohle je taky divný, že ho musím přeskočit, abych se dostal dál. Ježi. Proč skočil doprava, já jsem jenom zmáčnul skákání. Teď to nespomalit, teď to držím. Pustím, držím. Mám furt 4. Patrně, aby mi nic nespadlo na hlavu. Nesmí se to odrazit ke mně. Možná se to odrazí tím směrem, kam koukám. Tam vyzkouším. Nebudu co vám. Čau. Kracina. No takový kousek jsem nepřežil. Svobody kopnou do hlavy. Ne, seknout. To bude třeba líp. Jo, co to dělám? Ale jde to. Když třeba někam nahoru, tak ono je to asi naváděcí na mě nebávat. Jdu blízko, bude středu. Ne, bude střed kam chce. Ale jsem přišel na taktiku, žádným mečem. Je to tuhý, to bylo rychlý. A co ten dole? Ten opravdu byl asi nesmrtelný. Stačily 4 rány nebo kolik? Ježišmarja. Měl bych ti poděkovat, chlapče. Co? Protože jsem tě nakopal do hlavy. Co ti myslíš? Les byl míru milovnej, dokud zvláštní síla nevzala, ho neovládla a nepřeměnila na zlej les. Zlý a hrozný místo. Osvobodil si. Počkat, ty musíš mluvit o Frankensteinu, to byla to zlá síla. Víc života. Jsem. Já mám jednu čárku, jo, mám víc. Dvě lů mám dva teďka. Mám to nějak použít, aby se mi to doplnil. Selectem, ale. Předtím jsem nic neměl, já jsem zkoušel selectem na začátku, ale to jsem nic neměl sebraný. Aha, takže tím používám lifey, životy, které mám sebraný. Dobře, to mám doplněno. A proč mi to nedalo tu pátou? To bylo asi jenom. Takže na tohle bose už vím jak. Nakonec nebudu se to těžkým. Ježiš, voda to ne. Skočí má je po mně. A ještě se to bude potápět, že jo? To vypadá jako kdyby nepasklý. Musím odrazit a mačkat, abych plaval jedním směrem. Můžu už nebudu nějak pořádně zatočit. No, chci úplně. Ne, nebudu co bude. Nebo můžu trošku řídit. Proč nebudu plavat teďka, ale si musím prostě jen odrazit. Musíte se nedávat, když nahod něčemu. A nevím, jestli náhodou to nebylo povinný sem spadnout, protože mně přišlo, že jsem se odrazil docela dobře. No, takže zase budu opisovat kód. Thank you.
začátku, že bych to dal úplně od začátku, že bych se tam dostal to s víc života možná. Ne, pomůže. Mě to trošku pomohlo, ale moc ne. Jsem se jednou připojil, že on už jsem vyváděl, odsunul to hopo. Možná by bylo rychlejší se sem dostat znova, než tady opisovat ty kódy. B, J, L, D. Takhle jsem osvobodil asi toho stroma a ne toho, koho jsem nakopal. Ten to vypadá nějak vidíš. Protože já nestíhám se kam. To jsem měl kouzla. Čekaj, nemusím využívat to kopání, protože on to asi... Teď jenom umřu. Já jsem prostě pomalu a nevím. Chcel zabít rychle, protože to dopadá špatně. To dopadá špatně i tak. Když bys... No, tak to. Skočím a kopnu. Tak se neposlouchám. No tak nic. Myslím, že půjdu rovnou šikmo. No tak teď už se nedostanu nikam. Už jsem tady na pokraji smrti. Jo, zabíčko mi teklo. Já mám život, ale počkej. Slag. Třeba ten text jde jenom zrychlit, teď s ním budu mluvit po druhý a tam bude i spolit. Má flaška nepomůže, jsem tím jsem sebral se, teď jsem dělal jenom video. Dobrá flaška. Takže mám tečku na nic. A teď on třeba teďka jen přeskočit nejde, nebude. Ne? Tak, jsem nabušel. Zkusím můj taktiku, kdyby mi to nespadlo, ale vyjdeš už jak na to. Zároveň zkusím, jestli se to odráží náhodně, anebo vždycky tam kam koukám. Vypadá, že náhodně jsem tomu doby věřil, že tam kam koukám. Tak. Pasky, to střílí jako blázen. Jsem z toho udělal kontru. Ani nepustím ke slovu. A moc určitě to asi bude. Dobře. To takhle se to má dělat. Takže tohle jsem zachránil tím, že jsem o nic nedělal. Ovládal ten zlej duch nebo co. Tady zase skončí v té vodě, kde se to nedá ovládat. Musím to mám zkusit přeskočit, anebo zůstat na tom prvním a tam se připravovat. Jestli se to pode mnou popadne. Já se zkusím, abych viděl, čím se. Propadne se to. Pokud mám střílení. Až se mi líbí,
takový pomalý střelec a jak je to nebezpečné. Teďka. Jasně, pustí mě to na začátek a on tam bude znovu, že? Teď vím, že mi to padá pod má. Dobrý, ale já mám ještě život. Pačit, nejde zastavit prostě. To je si trochu pod něj. Ty to bude dobrý. Musím až dolů. Odracit se. A já musím prostě rychle mačkat. Aha, já musím rychle mačkat. Musím, ani se musím odrazit od jedna. Co? To skákání z pixelu na pixelu. Jsem tady. Tak obrně nám ukradlo to už. A znovu. A když tady spadnu, jo, tak mi to hodí úplně na začátek. To bude úplně nejlepší. Tady bude ještě do toho lítat ta mocha, co se to tam dělo. Ne. Ale ty jsou normální. No. Ne, ale už byl přizabitý ještě do mě střílel. Takže já mám přeskočit na tu, doskočit na tu druhou plošinku, což je samou sobě těžký. Ještě na ní zabít mouchu a ještě rychle z ní skočit pryč, než se budu. Jsem to tak udělal, ne? Jsem to tak řekl. Vlastně nějaký boss. Medúza. Já, Medúza, jsem mistr lesa. Všechny vetřelce rozvrtit rukou, mojí rukou, myslím, že drtí pohledy. A pojď se připravit na svůj skálu, ale já tady nemám žádný plošinky, kam bych se schoval, ale dobrý, bude fakt asi moje skáza tady. A tady mám nějaký rychlejší chození, co dělám. To bylo rychlejší, než jsem si myslel, teda, že to bude. A zatím bych měl určitě už další kód. Ale teď už vím, jak na to. Takže teď už to snad půjde dobře. Teď to takových 10-15 pokusů nepůjde vůbec a pak to půjde dobře. Tam je ten kód. Jen co něco dořeknu, tak se to stane. Hcno toho. Hcno toho. V jsem tam zapomněl, no. V, jud. D, zod, jo.
Teď jsem byl tak strašně daleko, že už nevím, co bylo tady. Ale já to vím. Vystřelili rychlejte. Myslím, že ne, to vystřelili mi, protože jsem nečekal takovou napušenou hru, že to budeme střílet. To se to bylo dobrý. A na tu meduzu by to bylo taky určitě. Radši se bojím. Radši tady počkám. Já nezběchám. Tady odsaď spadnu dolů. Hezky. Zpět jsem si tlačítko. Vidělo, nechodí až na konec, když bude na důmě. No, pryč. Radši bych flašku. Místo by to vypil von a dodal si tu svoji životní, když tady umírá, tak to dám je. Ještě se tady vykecává. Modrá flaška. Tak. Já můžu jít dolů. Udám dolů, jak to sičí. Já musím nahoru spadnout. A tady můžu dolů. Další nějaká nedokonalost. Ježišimaria, proč? Tak to bude bez kouzla tentokrát. A teď už nic nespadne, jo? Ale ono by to stejně spadlo do cifty, protože se to odráží zřejmě náhodně. A kopačky. Uf, bylo těsně. Počká, já jsem nějak furt do ní kopat. No, to je ona. Člověk se nesmí bát. Jinak je to mnohem těžší, když se člověk bojí. No, ale že tohle je úplně v klidu. To je docela i zábavný. Když už to vím, jak to. A nebo když mám ty kodla. To bude horší, z toho budu taky. To sem. Života. Maximum života. Mám dvě flašky na doplnění. Jediné, co nemám, jsou kouzla. A teď stejně na nic, protože to není. I když tady by se to hodilo, no, ty kouzla povodou vlastně. Hodně. Tak lepší je tam nepadat. To prčit, jsem skočil blbě a už jsem viděl, že jsem skočil moc brzo, no. Plavá. Co je? Nějaký nesmrtelný, ještě nebyl rozjetý. No, se nějak vyrovnám. Nevidím se. Nějaký nesmrtelný na půl. Skoro mám okraj smrti. Co asi vyléčím ty dvě rány, mě dá kdokoliv. Pořád mám ten život navíc. Kraj. Musím někde nacvičit, jak moc na kraj můžu. Tak moc ne zase. Ještě je smrtelné, když se nejíbe.
další pokus. Myslím, že tam nedoskočí. A co smí? Co smí? Je majzné? Co jsem? Ty mi šel pryč. Mám jí zase skopat? On je takový bezpečnější. Když kopnu, tak pak je ono jako... Mě nezraňuje. To je lepší. Tady kopat. To bude jednoduché. Když si mi náhodou nebere pod bou, tak málo života teď, jestli se mi můžu léčit. Teď bych se měl léčit, to bude to tak. Tak on si zabíjí. Ale je to tuhý. Ježíši Maria. Už prosím tě, umři. Ne, to je neposlechno. O, prčic. No sláva, a teď už snad je po tobě už. Ta vítězná muzika, hurá. Meruza. Seš moc silnej, jsem poražená. Meruzo teda. Jsi byla taky ovládaná Frankensteinem jako ty monstra předtím. Nebo tady. Jo. A teď jsem volná. Musíš najít a porazit toho hrozného Frankensteina. Předtím... Než bude moc pozdě pro nás všechny. Já jsem odpověděl nic. Chlapče, znič Frankenstein. Co mi dej na to, ne? Meduzo. Nebyla jsi nic jiného než slabá, šnekovitá monstrum. A hadovitá spíš. Slabý, hadovitý monstrum jsi byla. Slabý. Mire, Emily mě volá. Emily, jsi v pořádku? No tak, Frankensteine, bojuj se mnou. A tě rozdrtí. Zachraň se, o mě se nestarej. Jsem šel tak daleko, tak to teď nevzdám. Kde je ten Frankenstein? Nezáleží. Co se to bude stát a já tě zachráním. Nemáš šanci, mám bez těch přečíst. Prostě je. Frankenstein. Já tě ukončím jednou provždy. Nejsi dost silný, abys mě mohl vyzvat. Tak počkej, Frankensteine, já vypiju pár flašek a pak už budu silnej dost. Tak, teď budu se mi
někam do hrby to malost. No jo. A máme tady nový kód. CNN, tam to bylo vysílat. BHRRD. Mě tam vyvedlo z míry to, že on mě třikrát nebo kolikrát zabil a nic mi to neudělal. Jsem si myslel, že jsem skoro nezmrtal. Tak to vyzkouším, jestli jsem správně upsal kód. Ježíš, ono šlo jí dál? Jak to? Jí to nešlo? Co je tohle to za noc? Můžu skopnout prostě, můžu to skopnout. Skopávání mi přijde jako jednodušší. Že nemusím přemačkávat na dvě tlačítka. Konečně normálně. Schody nahoru. Ajajaj, já myslím, že to nebude. Já se čekujem tady dvou. To je tady za námo Brna. To je podezřel. Klíč potřebuji. A nebo jsem ho dostal. To je asi nějaká rada. Tam bylo napsaný, hledej klíč. Což to tady zase zabije? Já musím to určitě nahoru. Na rodič.
co mi dejte, životnost, potřebuji tam jednu tečku, jestli jsem tam nahoru. Použij klíč mezi dvěma klíči. Začíná to být nějaký záhadný. Tady mi dejte životnost, už není nic o klíči. Klíč. Našel si klíč. Já jsem na pokraji smrti. No, to nevede. Takže musím po schodech nahoru. Jestli ty ruce tady budou znovu. No. Teď je nějaká kostra s vidlem a... No, a ruce mi se jde. Když tam jen došála i přes ten meč. Bude horší. Kostry se mě tam nelíbí nejvíc. Je to prostě jediný, kromě těch rukou, co tam bylo. Takže na mě rušáli. Teďka to mám horší, jak já mám ještě málo životnost. Co mám měl bhrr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 
Tlačítka, abych ty ruce trefil, protože já jsem chtěl sekat. Bude. Tak jenom zase poslední dobu. Já tam nestím ani vylíst. Tam neleze ten blbec. Proč tam nevylez? Bože. Stejně jsem nemál v životnosti. Tak
Já už ani nemůžu vyskočit tak vysoko. Živej zase. Tak, jak se tady leze nahoru? Šikmu. Vždyť jsem dával nahoru i šikmu. Prostě už šikmu je to. Tady už šikmu a jde tam. No, co je na tom? Nahoru to nefunguje. Tam nahoru oblikáme meč. A tady ne, jenom těch schodů. Asi jsem měl zalíst, tady jsem zničil tu kostru, která jsem měla. Tady zalezu. Zalezu. S kostrou nechci bojovat, to je blbá. Já nevím, jestli jsem na konci, myslím, že ano. Jaká kostra se tam budí? Nechte mě to. Já mě zabije. Mám zase poslední tečku, to je hrozný. Už půjdu tady, ale tady je taky klíč. Ne. Tady je nějaká divná zeď, nějaký komu. To mi radilo mezi klíči, klíče mezi klíči. Byly dva klíče, já jsem šel mezi ně. Paška. Plná životnost. Aha. Jsem nepotřeba ani radit, to vidím, ne? Že to je tady náchodba. Počkej, to je další klíč. Další tady náchodba. Už jdím. Se bojím, když z té bedny vyskočí nějaký boss. Trojboheň. Říkám, že je to kontra. Už nic nebude, že? Bude. To teď se bojím taky. Z toho něco vyskočí a zabije mě, to nebudou všichni hodní brdy. Budou. Životnost. Použitelná. Už si doplňujte. Jsem se oživil, teď bych potřeboval kód novej. Tu kostru teda ne, tam normálně zabít. Jež se to zpomaluje. Dvě kostry, už to nespíhá. Počká, už bych to nechal. Co se mnou dělá, to rychle nechodí. Mohu? To ne, sakra. Počkej. Já jsem to odrazil. A dobrý, čtyři. Ježiš, tady je další. Ty snad nebyl všichni živý. Už ho hru. A dobrý, čtyři. Oni jsou všichni živí, když k ním dojdu. Prostě ne, každý druhej. Au. Ještě nám do cesty meč, jako odrazí na to. Co to je zase tohleto? Jsi nějaký hlídač brány. Tady nejsou žádný schody nahoru. Pokud mě neporazíš, tak nikdy neprojdeš. Hlupák se odváží mě vyzvat na souboj. Připrav se, aby se spotkalo se svou zkázou. Už mi říkali předtím, a taky to píšu. A počkej, počkej, já nejsem připravený ještě na tu zkázu úplně. Musím se používat kopu. Zničil jsem ti ruku. Ještě hlavu. No, kdybych neměl poslední tečku, pojď. Tak to měl slít.
vypadá, těšit se tomu. Vím, že mu bude zadělat, jestli je to závěrečný postav, mu bude zadělat nějaké ještě druhé věci, nebude je dělat. Tak aby stejně ty druhé věci nepřežil. Ale možná, že když je teďka rozdvojený, takže už druhé věci dělat nebude. A taky jsem se nepodíval úplně doprava. Tam asi to nikam nevedlo. Takže asi dobře. Kamení, když jsem mohl odrážet ty střely. Když jsem takhle stojím, když jsem musel sekat. Ale nic se mi s nima nechtělo bojovat. Sekání, jestli to není náhodou účinnější. Zlatý kapce, sekání. Se s tím strašně blbě trefuje, na rozdíl od toho kopání. Netuhy. Myslím se tak, že tam bude znovu. Tak vypadalo to, že je to účinnější. Mohl bych jít třeba horem a spadnout dolů? Musím to. Musím jít takhle dvakrát. A to asi nepůjde. Ježíš, ono to jde. Tak to je dobrý. Chceš, já půjdu jenom si naberu věci, spadnu dolů a zpátky půjdu spodem. Když ta vyšel tam zpátky, tak půjdu jenom jednou. Proč si toto heslo nepamatuje? Ten klíč. Klíč potřebuji na zeď, jo. Tak to jsem nečekal. A myslím, že ten klíč bude na něco a tohle je tajná chodba. No tak počkej, já můžu jít stejně horem, že jo? Aspoň tam nebudou ty kostry a ty šácí ruce a všechno, spadnu dolů. No tak stejně je to taktika. Jdi pryč, ty kostru. Já ho tam nechci. Zbavím, já to jenom zalezu do toho. Jdi to! Takže máme klíč, můžu zpátky. Musím si to nechápu, teču.
vymažu kostru, to je jediný boj proti ní, který umím. Buď do díry a vlíst. Asi neuteču. Nevím, jak tomu bude sekat. Čekám, tak mě píkne, když ten skočím, tak mě píkne. Ale tady prostě. Sbíratelná životnost. Použitelná spíš. Ani. Myslím, že to bylo předtím na konci teda. Tady je sbíratelná nebo použitelná životnost. Jestli s nima mám bojovat zase, anebo to proběhnout, jako jsem to proběhnul, protože ono bude možná lepší to zase proběhnout, stejně jako proběhnout kosty a všechny ostatní věci. Takže já určitě zbrana. Dobrá, takhle trefí. No, tady doprava bych mohl něco by tam možná bylo. Možná bych tam něco mohl sebrat. Tady ten tam vede. Ale jsem to odrazil a trefilo mě to. Tady bossa. Vypadá úplně zlé. Ještě nebudu skočit. Dobrovolně všechno. Dobrovolně útru. Dobrá mu ruka. Já mám jenom dvě čáry. Můžu utočit ze zadu. To mi pomohlo. Nakonec se zadařilo. Hurá, hned ji použiju. To nebyl závěrečný boss. On říkal, že tady nejsou schody, ale abych šel dál, tak musím poradit. No, tady nikam dál nemůžu. On mě podvedl. A to byl taky moc jednoduchý asi. Já nechci mezi tamty. Zabíl kvůli flašce, jako dobrý vlastně. No málo, ale málo jsem měl, protože jsem běžel za ním. Jsem byl zase dole. Já jsem nikde jinde teď. Jsem v kuse. Temnej bojový. Vítej. Bojoval jsi dobře, ale aby si bojoval se mnou, musíš nejdřív porazit moje sluhy. Nemůžu uvrhnout posturu na můj rod asi. Nevím, co je to kryt. Připrav se na svoji zkázu zase. Z toho zkázu mi daj pokoj. Abych si mohl vzít mikrofon blíž k sobě. Kdyby mě taky bylo trošku slyšet. Nám nebylo úplně špatný. Ajaj, no tak tímhle jsem se vyhejbal před chvílí a teďka jsou tady jako normální nepřátelé. No tak to je to asi ne, nebo pinkne. Můžu to odpinknout, že do toho pinknu asi ne.
Au. Tak hezky jsem se tomu vyhnul a tak hezky mě to zabilo. No takže to nemá smysl se jim vyhejbat, musím se naučit je zabíjet. To není dobrý. Takže toho bose jsem zabil. Musel jsem ho zabít, oni se ty schody tam potom objevily teprve. A tohle už vypadá těžce. Brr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 r
LX FP. Kde to je? LX. No, to bych taky chtěl moc, abych to hnedka dohrál. Protože pak už tam někde brzo bude ten Frankenstein určitě. Tohle jsem měl sejmout. Musím zjistit, jak se zabíjejí ty velký. To nebude těžký určitě zabít. To. Když je jich tam za prvý tolik a za druhý pak jsou tam ještě tady. Vlastně přileď mi hned na hlavu. No. Takže teď moje nová taktika. Že tohle je taková mírumilovná taktika. Ale co s nima? Když já to sice tím mečem asi odrazím, ale stejně mě to trefí. Já jsem se zamyslel, až jsem zapomněl jít dolů. Takže nevím, co se jmenuje, jestli se tomu mám prostě vyhejbat jenom. Nevymýšlet nic složitýho. Vymažu kostru. Kostra. Co kdybych ji vymazal taky? Ježišmarja. To asi tak nevymažu. Jsem pryč, tady si doplním, to je všechno v pohodě. Ale už tady je problém, že nevím, jak se zabíjejí kostry. Možná se musí nějak přeskočit a zabít zezadu. No, plná životnost. Já dostanu ty střely. Ale já je hned zase ztratím. Možná počítaj s tím, že já budu mít ty střely a nemám je ztratit a dohraju s nima celý level. Což se nemůže v životě stát. No. To je jako kdybych měl dva životy teďka skoro. A jeden si doplním. To je sice pěkný. A mě tady něco hnedka kuchne. No hnedka tyhle vidle blbí. A mám po vtákách. Nemůžu jít ještě dovolu, že bych si to vzal znova. Jsem to zničil, když to on to na mě hodil. No to ne, nestíhám trefovat. Jo, co mi dal? Teď to mám já. Ten nebude živý, bude, sakra. Kam šel? Hraď se, když na tebe čekám. Já jsem ho vymazal obrazem. O sakra, ubil se tam mluví. Ty nejsi živej. My se tam objevou znova. Jdu pryč. Dobře, bych se podíval sem. Ježiš, ten živý, tam nejdu. Jdu sem, radši. Až příště se tam podívám. Až nebudu mít tuhle tu střelbu, kterou ztratím až tady.
I doprava jsem se taky ještě nepodíval. Ty budeš živý. Tě vymažu. No, jenže se tam zase objeví znovu tím obrazem, sakra. Jak to? Tak, je vymazaný obrazem. Vymazaný, jo, asi musím... A to takhle se ho nenaučím zabít, ale... No, zase tyhle ty vidle, které mě vždycky seberou ty zbraně, co mám. Na začátku musím jít hned doprava, aby mě vidle nezabily. A měl jsem ty trojstřely. Což mi nepomůže, protože on po mně hnedka stejně vystřelí a zabije mi to. No, sebere mi tu věc. No, tady umřu tentokrát. Zabilo. Zázrak. Parchant. Jsem ho trefil a on ještě fusnul. No. Tak tohle bylo zlý. No a co já udělám tady? Já se musím naučit zabíjet ty páprdy, protože a i bez kouzel, protože když to nebudu umět, tak u toho bossa je prostě nezabiju. Já zkusím teďka projít všechny ty cesty, kterýma jsem nešel. Jestli to někam povede. Bude určitě k ničemu. Brrrr. Dolu X. No. Vidím to bledě, že se tady odsaď asi nedostanu už. Ježišmarja, měl jsem sekat ve vzduchu, taky někde musím sekat. Tady. Přitom, že to vím a udělám to a stejně je to k ničemu. To měl nějak ještě vyměřit, spočítat. Jednou jsem ho kopnul, po druhý, po třetí. A umřel. To bude stejně účinný jako ten meč. Jenom 4 seky. Dojdu dolů, spadnu, seberu klíč, vylezu nahoru, vyberu to tam, půjdu nahoru a půjdu furt, nebudu zastavovat, protože jinak mě seknou ty vidle do hlavy. Tady mimochodem, jak spadnu dolů, tak musím až potom dát nahoru. Nestačí, že během pádu držím nahoru, to on tam jinak nevleze. Do těch dveří. Na sakra. Vymažu kostru. Radši vymažu něco, kdyby tady bylo. Mažu, ale přeskočím. Dobrý. Tak. Jako tohle to je všechno zajímavý, ale blbý je, že já to musím hrát furt dokola, a to už zajímavý není. Kdybych si to mohl uložit někde, nebo byly ty hesla nebo připojení tam, kde, tam kam dojdu. Furt tady rozebírat tyhle ty zdi a vybírat tam věci, které už jsem sebral tisíckrát. Na tom jako nejde nic kazit teďka, teď už to jenom zdržuje. Tak, životnost. Já vylezu a furt doprava. Teďka mám střílení, jo? Tak. Abych o něj nepřišel.
tak. A pomůže mi to k něčemu? Nepomůže, protože o mě hned sekne do hlavy. Co se ani nedoplnil, no. Já myslím, že to nemá smysl už, protože tohle nevím. Nevím, jak tohle zabít, a abych si to na něj nacvičil, tak musím půl hodiny hrát předtím. Pak okamžitě umřu. Ať udělám, co udělám, tak hodně vždycky zraní. Možná, když do toho v pravý čas seknu do té střely. Co se mi ještě asi nikdy nepovedlo. Tak by mě to možná nezranilo. Tak ještě jednou to zkusím. Tak, co? Sekat ve vzduchu. Ježišmarja, jsem se zamyslel, no a takhle, jedinou věc, co tady mám dělat, sekat ve vzduchu, a já se zamyslím a zapomenu na to. Když jsem si to 2 sekundy předtím řekl, no. Teď jsem si to radši ani neřekl, takže se nemám na co vymlouvat. Nebo stěžovat si. Takže zkusíme 4 seky, nebo míň seků mečem. 1 sek. 2. Kam chodí? 3. 4. 4 rány, ať ho trefím mečem nebo nohou, takže je to úplně jedno. No. Já vůbec nevím, jako co s tím nepřítelem. Maximálně, jak říkám, pokud nechci používat nějaký moje taktiky, jako mazat ho obrazem, což je nesmysl, tak jediný, co můžu, se snažit odpálit mu ten projektil, protože vyhnout se mu moc nepůjde asi, si myslím, když se vrací. To je moje jediná taktika. Kdyby tam byly jenom tyhle ty na cestě, nepřátelé, tak to by bylo ještě v pohodě, ale když je tam potom u toho bossa, kde ani nemůžu posouvat obraz. Si myslím, že nemůžu teda. Už tady nebudu mazat nic. Přeskočím tuhle tu kostru. No, tak tohle to už bych měl nacvičený, kromě toho začátku, kde zapomenu jedinou věc. A tady končím. Počkat, tam ještě nejdu. Bych tam sice už asi mohl jít. A ten klíč asi vůbec nepotřebuju, to je jenom kvůli těm věcem, co jsou tady. A ty potřebuju, protože jinak jsem mrtvej. No, to jsem stejně. A nevím, proč je tady vůbec tenhle ten střílecí power-up. Který tady vůbec nijak nevyužiju. Za první mě hned zabijou. A za druhý, když trefím toho nepřítele, tak z něj vypadne ten jeho střílecí power-up. Jako tenhle je dobrý, že je na 3 strany. Jakože by to bylo tak úplně extra super, to se taky říct nedá. Ten život, nebo tu životnost si stejně nestínu doplnit ani. Takže já nevím. Když to budu chtít teda odrazit, to je jediné, co mě napadlo. Že to včas musím odseknout. Tímhle tím tam odseknout to nejde. Teda opravdu nevím, co s tím. No. No, já to odrazím a ono mi zase jme, tak co s tím? Ono teď ještě vypadl za obraz a nic mi nedal. Si rovnou doplním, že bych to nestihl. Tak já na ně kašlu a půjdu někam, kde jsem nebyl. Třeba tady doprava, abych aspoň viděl něco nového.
třeba zeď, kam se nedá jít. Tak už ji vidím. Jsem mu aspoň skočil na hlavu, no, když už nic jiného. Takže to nevím, co s tím. To odmáčknu, třeba nám to něco ukáže ještě. To by byl teda Frankenstein. A jako graficky to vypadá docela dobře. Sice je tam teda jako Frankenstein zase spletený s tím, kdo to vlastně má být, protože Frankenstein, Viktor Frankenstein je vědec, který oživil mrtvý tělo, který mu nedal jméno. Takže to monstrum nemá jméno, to není Frankenstein. A tady to mají, že Frankenstein je to monstrum. A víc tady má ještě nějaký nadpřirozený schopnosti, co vůbec nemělo. No tak to je jedna divnost, ale dobře, tak pro hru to ani tak jako nevadí ničemu. No, grafika se mi celkem líbila, takový propracovaný to vypadalo. Potom ty texty, tam zase ta propracovanost je nějaká úplně divná. Strašně pomalinku se to píše, já to můžu sice urychlit, ale potom bych to chtěl teda už úplně odmáčknout a to zase nejde. A když to urychlím, tak už to nejde zpomalit, což ale nevadí, protože se to jenom vypíše a čeká to na potvrzení, až to odmáčknu úplně. Ale potom, když třeba s tou postavou mluvím znova, tak to tam už to zase funguje jinak, že to urychlit. Nevím, jestli to jde urychlit, myslím, že jo, ale jde to i zpomalit, že když to znova zmáčknu tím urychlovadlem, tak se to zase zpomalí. Takže je to tak jako vymakaný, nevymakaný a napůl někde jo, napůl ne, nevím proč. Co mi tam vadí, je to, že se tam musí... Ta muzika trochu mi vadí v tom menu. A hlavně u toho zadávání hesla. Vadí mi tam, že když hraju znova, tak musím znova se pořád podepisovat. Stejně tak mi vadí, když tam zadávám ten kód, tak ho musím pořád vyplňovat, to by si mohl prostě pamatovat. Jednou se podepíšu a i když tisíckrát umřu, tak pořád si to může pamatovat to moje jméno, abych to tam, dokud to nevypnu tu hru, že jo, abych to tam nemusel vyplňovat. Stejně tak s tím heslem, který, když tam jednou zapíšu, tak si ho tam prostě bude pamatovat a jenom ho odmáčknu a hotovo. Pak je tady trošku zpomalený to menu, jak si tady vybírám vůbec start hry a připojení a všechno, že tam musím vždycky čekat na to, než se to tam objeví, teď třeba musím čekat, jo. Nebo na začátku koukat na to menu. No teď už jsem asi moc daleko, teď by to šlo na to tlačítko. A než se to tam objeví, tak prostě musím čekat. Teď bych mohl máčknout teprve, aby se dalo něco vybrat, odstartovat hra vůbec. No jinak hra celkem se mi líbila. Ty bossové byly taky dobrý. Akorát to, co je tam to blbý, že jak jsem říkal během té hry, no že prostě tam... Teďka třeba jsem se jednou dostal k tomu konečnému bossovi. Tam bych se dostal teda znova, ale nemělo to smysl podle mě, když neumím zabít toho velkého nepřítele. Tak jsem se na to snažil nějak přijít. Aspoň. Což jsem nepřišel. No, takže teďka jediná náplň té hry je, že ten level hraju od začátku až do konce a tam párkrát zkusím nějakou taktiku na toho nepřítele a umřu a můžu to zase dělat celý znova. Kdyby tam byl nějaký checkpoint, jak tam vylezu nahoru k těmhle velkým nepřátelům a chodil jsem tam odsaď, tak by to ještě mělo nějaký smysl, ale takhle už nevím, no teďka. No nevím, jako tenkrát bych asi to hrál furt dokola. Asi bych to taky nehrál furt dokola, prostě bych se na to vykašlal a šel hrát jinou hru a že bych neměl co a jak, nebo bych někde nějak od někoho zjistil, jak se to má hrát, tak bych na to šel, no. A tady ta grafika teda těch nepřátel, což do teďka nevím, co to je, nějaký modrý lišky nebo co. Tak to je trošku horší, jo. A jinak to pozadí a všechno, to je super. Pak je taky trošku blbý, ale možná je to kvůli té hratelnosti tak udělaný, že když mám nějaký to střílení do dálky, tak stačí, aby mě někdo jednou trefil a už to nemám. Takže mi to potom vůbec nepomůže. A naopak to pomůže jenom těm dobrým hráčům, který umějí se všemu vyhnout, nic je netrefí, takže potom mají tohleto kouzlo, tohleto střílení pořád. No, takže dál to neuvidím, tu hru. Teď bych se musel podívat někam na
YouTube, jak se to hraje, což mě docela zajímá, jak se má porážet ten nepřítel, jenže na YouTube zase člověk najde takový ty šílence, který to ani je nezabíje, jenom je obejdou a jdou pryč. Ale možná bych se mohl podívat, abych to věděl, aby jsme to věděli všichni. Já tohle to asi teda ukončím. Ale ještě bych se mohl podívat na nějaký ten let's play, abych viděl, jak se to zabíjí. Dám tam nějaký YouTube. Vygooglím Frankensteina. Frankenstein. The Monster. Tady to NES. Hmm. 30 minut. Tady to někde nějak zapnu. Win plocha. Tak. Takže se jistě to přetočím tam, kde jsem byl. Tady ty hroby. Podíváme se, jak se to má hrát. On se bál toho hrobu, to jsem byl lepší. Na plnou životnost, no. A bude zabíjet, jo. Dvě rány, jo. Co to? On tam má nějaký podvody. Protože z těch parchantů padají ty věci a nic to nedává. Nebo to dává nějakou tajnou věc, kterou neznám. Určitě tenhle ten blesk jim to dává. Já jsem to nezbíral už. On to sbírá. Hmm. No zabíjí bleskama, to jsou podvody. Ale to je v pohodě, to mi nevadí. Nedělá moji taktiku, je to lama. To přetočím trošku. Proč tam leze, víš? Asi, aby to ukázal. Má klíč, no že... Počkat, zabije kostru. Nezabije, taky ji neumí zabít. No. Ty kostra je na prd. Nezabije ani ruce. No, jsem prostě lepší, to vidím. No, sakra, kostru měl hezky skopnout. Tak to je o přesnosti ta kostra. Dobře, to je jedno. No, takže ty jde, já to zase přetočím. Sebere všechno a jde nahoru. Počkat. Jde nahoru. Tak. Tohle prošel, jasný. A co teď? Přeskočí. On s nima nebojuje. Dobře. Tady nemusí. V pohodě. Jde zpátky, jde zabít tam toho, protože nemá schody. Jasný, zase nebude bojovat, že jo? Tohle bych uměl. Ono ho to jako zabilo na jednu ránu, jo? To je blbost, ne? Přetočím. Střílí tuhle tou zbraní. Přetočím, to víme. Měl, jde nahoru. No a teď jak je zabije. Přetočím. No ono to zmizí, když ho trefí. No to je zase podvod. Já bych chtěl vidět, jak ho zabije, když nebude mít tuhle tu zbraň. Já vím, že vždycky na YouTube najdu takovouhle nějakou podvodnou taktiku, kterou normální hráč nemůže udělat, protože už je dávno zraněný a nemá tady ty střely. Takových životů. No, tenhle boss, on ani udělá něco podobného, ne? Co to je? Vůbec nebojuje čestně. Tohle je o ničem, dokonce i nuda. No, tam ho zabil. A byl to konec levelu aspoň. Nebude
nebudeme se dívat. Nezasloužíme si video. Dostal meč. A dostal kód. No. A poslední kolo by tam bylo. By tam byl Frankenstein. Podíváme se ještě, jak by to vypadalo. Hnusně. No tak to by bylo všechno. No. Takže přesně jak jsem říkal, když má člověk dobrý zbraně, tak potom je ta taktika úplně jiná. A mě by zajímala ta taktika, když ty zbraně nemá, jako já třeba. Jak bych se s tím měl popasovat, jestli to vůbec nějak jde, asi by to snad mělo jít. No. No. Takže já půjdu vylosovat hru na příště. Což vlastně zapnu tady. Tak. A to bude jednoduchý. Takže nejdřív řeknu, že tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsob, jak nemůžete podpořit, objevit se tady v seznamu, posílit nějakou platformu a tak, za což bych byl rád. A já jdu vylosovat poprvé tady v tom novém systému hru, kterou budu hrát příště. Tak uvidíme, jestli to bude fungovat. Takže klikám na to. Spustit losování, ano. Teď se odečte tohle. Aspoň by mělo. Odečítání posílení. Pak se obnoví seznam, měl by se tady objevit nový. Je tam Petiu a už se to losová. Losuje. Bude to z Amigy a od Petiua zrovna. Knights of the Sky. No, takže vylosoval se tenhle ten řádek. A nebo tenhle. Petiu tam má dvakrát podpořenou Amigu, jednou za stará, jednou za nová. Takže rovnou to zabralo. Takže tuhle tu hru neznám. Knights of the Sky. To bude nějaký lítání ve vzduchu. Nějaký simulátor určitě. A i když námi ze simulátory by to moc nestíhalo. Ale bude to něco s letadlama určitě. No, tak to bude příště.